Čete, už tam louhujte ten Mordekaiser ban. Ban na něco? No voní, ale nebo ne. Aha, někdo od nás to otevřel a neví kdo. Pikujem Skarnera zase. Jako otázka, jestli ty chceš si zahrát Skarnera, ne? Nebo ne? Já bych ho klidně zahrál, no. Tvaříme za další bany. Botlej nebanujem potřebný. Možná fejkuje. Vůbec nevím, jak to funguje. Vůbec nevím, jak funguje moje kvéčko a dal jsem mu hrozně. Tvoje kvéčko funguje velice srandovně, máš. Nevím, čemu to přirovnat. Máš enhance nutí na 3 další basicy a můžeš hodit shooter, no. Já, no. A když ho nehodíš, tak ten třetí basic hodí ten shooter automaticky na ten basic. Je jen level 3 nebo level 2, máš někde? Pokud jsi to pošlo, je to, nemusíš ve co, ne? Já teď mě dal taky hrozně. Takže se zmíní z midu. Nebo to bude perma pressure. No. Možná tam běží Ramos? Ne. Já se musím smát, no. Ty vole. To je strašný Xansur, to házení šutru. Je tam ta strana nebo ne? Není já tam. No. Tady je, čum. Já jí vědu, já jí tam nalou. On je důvod, proč se ten Skarn nedá hrát jako super. Můj bože, co tam děláš, to Belvet, kurva. What the? No. Tak teďka nemůžu inti, teda diváci, který má komentu, to všichni uvidějí, tak to je v píčele. Ne, už zase! Kaločka. Můžeme drivenout? Ne, nemáš to, nebudem drivovat, zbytečný. Herdin, meanwhile on top lane. Já si tu hraju s kamením, ty vole. Možná pojď poslej, kolečka. Počkám, portím za ně. 4 tam jsou. Tam double za dlouho. Tím tam. Já jsem nevěděl. Hello! Okay. Já jdu do toho topu. Já chytnu to Tristanu ještě, já chytnu. Tam si jít zazdruhé? Já nevím! Herďo, tobě to netriftuje deska. Počkej, jde tak jo? Děláme ten bůh, že dostanete. Tím back, pozor, tam můžu šetit. Tady ty ale ještě. Tak já to vidím, zvláme rovně. A počkej, tam fajtíte! Má bet. Nefajtíme. Nefajtíte to. Sorry, jsem pogrídil. O oh, na. No. Ona mě kryté zrovna! Dobře, sorry, myslím si, že je... No, to je proč jsem nechtěl. Věřím tě, jdu prostě vardit. Já tady budu asi kupat, co jsem dělal. Mám TP, something. Jedem. Nezastavujem. Op, to jsem měl party tap. Mně se líbí, že jsou dva na Hrdina, ale nějak ty životy nevypadají, kdyby jako byly na ní dva. Ten byl hád. Takže Hrdina tam není uvízlý s nima, oni jsou tam uvízlí s Herďou. Je to tak. Ani mi ty minionky neberu, ne? Já tě jenom nahitlávám. Tak jsem to asi dojel. Nemám do toho skákat, ne? Tím je to odlo. No bacha, dávej TP dozad. TP, tak to já. Ejgar. Vidím tam ho, ale nic tomu. Au, tohle snapy tam dává brutální jebe. Oh můj. Snapy dělá strašný bordel s Ejgarem, kurva. Aha. Zase ten Veigar prostě. Teď. Tak jo. Všechno musíme dát do Snapyho. Snapy je prostě jejich win condice, takže ho prostě musíme zburstit. Hele, už to jdou, vole. Kajliši, pojď. Jdem. Pozor na Veigara, nevím. Je tady. Veigar je nikde. Já nevidím, já to nevím. Veigara nějak. Tam Tristanu. Daj, pojď. To je do bankové, no. To musím stres. Já to nemůžu, no.
to brama, možná to brama, to brama. Já projdu. Nice. A to. Enjoy. Tohle na short, in hip. Nejdeme, pak můžeme na shora. Jo. Pěkný fight. Tohle to byla ideálka. Můžem jenom nabejtit toho barona. Jo, začneme jo. Na chvíle a skončíme ho a pak můžeme bejtit. Počkáme, až někdo bejí na midu. A nevím, jestli reviza. Je to reviza? Dej pinku, ale na to. Není, okay, tak bejtíme. A já ho dělám? Jenom tak kupuju čas. Je tam pinka, to ustát nemůžu. Počkej, si blát, to nemůžu. Ho. Vybejtil jsem ultimátky. Možná to vejkala někde? Kde je? Tristana? Tristana. Nevím, kde je pravda. Xnapy nemá účko, Xnapy nemá účko. Opakuju. Já jsem mrtvej. Na P na život, to, takže pozor. Ty ko. Ale nemá automátku. Mám zkusit nabrat tu Tristanu? Nebo někoho? Ale, se bude stílovat. Můžeš někoho na zkusit nabrat, no. Je jedno koho, actually, já jsem na tím toho kola. Snapy? Mám ho půl tyho Veigar, Veigar, oni je otáčej! Můžu. Já tomu nedojdu. Dobrý, dobrý. Back. Tam range, tam range. Já taky mažu tanky. Yes. Nechápu, co se děje. A taky na. Já jenom tankuju a spamuju dvojitý večka. Ale tankuješ dobře, Herďo kurník. No celkově všichni MVP, vole, já nemůžu říkat jenom Herďa. No, jo. Já jsem hromozlostrovský, mě nemůžeš to chválit. Já zkusil bych zakomponovat na ruďáku prostě jak ve škole, když prostě půjdeš na výlet někam, tak zeptat se, vole. Aby se prostě nevěknul tam čtyři páno, vole. Invade. Díky. Tak jen tady dám, já jenu Vardu. Aha. Ne. A do prdele. Pojď. Dobrý, nejsi. Dobrý, nejsem. Já jen Vardu tady. Tak mají drakáru vojdy, no. Yes. A do nechlo tak. Na tom topu je to jak Minecraft na peaceful mode. Já mi za toho na to? Právě že ne, já si tady farmím úplně v klídku, platím si do turety. On tam stojí, kouká se na mě. Ahry tam je. Tam tam keby něco, ale Ahry je tu. Může to zkusit. Chcete vzít aspoň jednoho graba, to vám stačí. Hej Urgot, tady jsou. Ale hvězdu no, aspoň hvězdu. No. Aha. Too late, no, na tenhle 6 AP byl u mě. To je jedna grabu, ale máš kora. Nezumím, že to je jedna. Možná měl to ulti dostat já, ale. To kajlo. Tady možná zkusím rozběhnout tu záju až na tom boku. Na tady flash? Došku. Na to se posralo. To je to směl chtět mě, ne Naruto, ale. Jo, pardon, já jsem to zkusím, jo. Jako, no, hodně. A hry je tu. Nefajtíme? To nemůžeme, asi jako můžeme to. Ne, to dostaneme fakt. To Urgota, můžeme zkusit. Jdeme zkusit kolap. Tak Urgota je solo, Urgota je solo z vrchu. Jo. Pojď ta Urgota. A draka tak a můžeme to draka zkusit. Oni ho asi dávaj. Spíš tu no dávaj, ale pod teky letem jdem. Snažil se hledat něco na celý ten sezon neměl úplně, no. Uh-oh. Draž. Draž. Okay. Nice. Jsem 16. Ježišmarja. To je docela GG. Našel jsem 16, tak to bych chtěl jako... Draka, potom draka, jo, draka. Oh shit, yes. Portí jsem. Tak zkus prží, to je ahre, no. Asi nevím, já si myslím, že tady... Ej, když ona už nemá charge. Nemá charge. Wčko, dělej. Cool down. Yes. Pojďme.
zajít in nebo ne? Nemusíme, nemusíme, jsme tady pěti. Dobře, dobře, dobře. Nemusíme jenom pušovat. Oni nemají jaký jinou přesto našel, a to musíme furt pušovat, tam stop, tam stop. Plus hrdě je obrovský, takže to je za ní pojistit, ale... To se to nevidí, oh můj bože, ok, nevíš. Jo, bacha, bacha. Dobrý, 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 jde. Ne! A jede, kučko. Jak, o, pičo. Hrdět. Do pič. To je GG, jak šala. Mě ujela myš do hajzlu. Pojďte se pomstít. Čekaj, jestli se utíkám, utíkám, utíkám. Asi budem se pomstít tebe. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme, pak ta umáka, vole. Já, asi to jdem. Tady. Kumaš tam je. Má už ta hry? To za námo má, jo? To je pravda, jo? Já nepoužívám to kvéčko vůbec. Mám jí. Je to GG. Well played, boys, dneska. Jak je na to?